Nazdar lidi. Tak jsme tady. Já vás vítám u prvního trial vlogu na tomhle YouTube channelu z Nového Zélandu. No tam jede nějak klučina, jaký to drtí. Hej! Tak jdeme na to. Snad se nám chytil zvuk. Máme to nainstalovaný. Kaž takhle si myslím, že to bude dobrý. Možná trošičku níž. Bodky máme oblečený, všechno máme. A jedeme první seznamovačku. No, to je něco jiného, když má člověk boty. Hned se to ovládá líp. Takhle normálně v teniskách to neudržím. Já zase jedu v protisměru, tyjo. Zase jezdí po druhé straně. Ty bodky jsou docela v pohodě, jsou taky protiskluzový. Po těch stranách to je dobrý. A dneska jenom fakt taková seznamovačka. Pojedeme se s ní trošku zblížit. Jsou pěkný krpálky tadyhleto. To by šlo dobře nahoru. Hlavně aby tady nejeli policajti. To zkusíme doleva. Tady šíleně fouká, tak schválně vyzkouším, jak to bude brát ten zvuk. Já jsem to nainstaloval na první dobrou. Tyjo, pěkně to nebokem. Tancuje. Teďka nevím kudy vůbec, nevím kudy. To vede. Ať se trošku rozeřím. Si budu muset tu brzdu snížit dolů. Mám ji strašně moc vysoko, mně přijde. Dáme si první malý výjezdek. Ani nic nevidím, mě fouká bordel do očí. Samozřejmě nemám brýle. Si ještě nekoupil. Všude ty ploty skurvený. Ach jo. Tadyhle je dole nějaký potůček. Taky tam byl plot, ale. Tady to je hezký. A ona jede. Kravičky. Další výjezdek. Aha. Tyvo, to má takovýhle ohybat. Ne, mi to vypadlo. Prdele. To prdele, jak to mohlo vylítnout. Tak já už jsem to tady ulomil, no. Co děláš srandu, to jsem nemohl ulomit, tyjo, teď jsem skoro nespadl, spadl jsem na levou stranu. No nic, tak jdem bez přední brzdy dneska, no. To je jednoduchý. Ty vole, to je Čína, vole, nebo co to je? Španělové, ty vole, pojebaný. Zlatě KTMka. Ty vole, to mě neříkej, že to nic nevydrží. Do vosnatýho drátu, ne? No aspoň tu brzdu budu furt držet, no. To je jednoduchý.
piči. A jdu to opravit. S tím se nedá jet. To je úplně vajzlu. No ještě si sebou vždycky vozím pásku. Bude to dobrý. Bude to spravený. Ach jo, prdele. To snad není možný. No a ještě plyn si teďka rozeberu. Ty vole. To je. Brzdí to? Nebrzdí. Dobrý. Je to spravený. Ty, ale to tady nádherný. Ale nejhorší je to, že já jsem strašně stuhlej. A musím se zase rozjezdit, no. Já se úplně, vůbec se na tom necítím. Vůbec se na tom neumím hejbat nic. Teď ještě nový boty, že jo. No, bude to minimálně dalších 10 motohodin opravdu, co si na ní budu jenom zvykat, no. Já jsem to teda měl v plánu točit jako vlog tohleto, ale když už se to tak posralo zase. Nazdar krávy! Co je? Máš se? Tak to je blázinec. Tam někdo jede na motorce. No tam jede na klučina, jaký to drtí. Hej! You are riding here? Around? Yeah? You are from Makarova? Yeah. No? Hi guys. Hey guys. Hey. Nice. Good. Awesome. Where are you going? This way? Enjoy. Yeah, yeah. Ty vole nějaký. Ale ty jezdí asi dlouhý nějaký přejezdy, no. Asfaltka. Má silniční gumy nějaký. No to já jim nebudu stačit, já nemám tak dlouhý kvalty teďka. S nima nejedu. Oni tady pravděpodobně nějak projíždí jenom. Ty vole, tady fůčí. Se má nemůžu ani otočit. Hezky pěkně. Trialka. Na tohle to bude dobrý, no. Tyhle vyskakování to bude umět. Tady bude asfaltka nahoru. Tam bude nějaká polní cesta, tam je úplně na vršek. Se tam mohli zkusit. Jo, já zase jdu v protisměru. Kurva. Je předjeď. Já si na to, jakoby v autě mě to nevadí, protože mám ten volant vlastně na pravý straně. Takže nemám problém s tím jakoby jezdit po levý. Ale na té motorce, jak jsem zvyklý jezdit na pravý straně, tak prostě furt najíždím doprava, no. No a už začínám trošku rozejbá, už je to dobrý. Už to začíná být lepší. Chce to nějaký cvičení, tréninkový, hezký. A bude to dobrý. Kde vede ta cesta? To je nějaká odbočka. Prostě všude ploty, všude krávy. No, oni prostě i v takovýchhle srázek postaví ty ploty. To člověk tyhle nepochopí. By to tady klidně mohli nechat. Tadyhle pěkně rád. To by byly výjezdy, to by bylo šílený. Ale já pojedu asi dolů, tyjo, tady strašně fouká. Tak co pak jsem asi myslel, že to udělám, já pak to asi udělám. Dost přemýšlel. Aj. Ta frája se nemůžu rozhýbat. Proč jsem tak stuhlej? Šmaria. Stuhlej, jak kdybych na tom nikdy neseděl, tyjo. No, já jsem na tom neseděl, to je fakt na tomhle tom. Ale
prosím obrazně. Tady není kde jezdit prostě. Není. Já pojedu dolů, pojedem se podívat, jestli už tam není odliv. Oni hlásili, že má dneska fučet, no. Já zase jdu v protisměru, to mě nemůžete říct. Sakra. A ten zvuk je dobrý docela, mně se to líbí. Vůbec nevím, kde jsem. Respektive jako vím, ale bydlím tadyhle dole. Ale to zkusíme vzít tudma, no. Oni tyhle brány si můžete otevřít a můžete projet, jakoby s povolením majitele. A tady na to je taková aplikace, kde si to najdete, kde to je jakoby povolený, že tam můžete projíždět i na motorce, jakoby. Že jim to nevadí a takový, jako no. A do levý! Drž ho! Jo, brzdí, brzdí, až nám najdem rovně, to by byl jump. Se tam mohl válet na plotě. Ty vám, ona jede. Ono to 3 kilo tam je znát. Safra. No to, ta rovnováha je něco jiného, no, když člověk musí stát na tom, když si nemůže sednout. Tu. Co tady mají? Co tady mají? Hlavičku. Tu přeskočím za týden. Dneska ne. Samozřejmě, že tam je plot. Kdyby nebyl Zéland, aby tam nebyl plot. A on to půjde. Chce to pořádně jezdit, jezdit od rána do večera a půjde to. Si na to sednu. Nazdár. Ty jo, musím tam dát ty další kvalty. Já stejně na tu jedničku, dvojku nejezdím vůbec. To 3 kilo má prostě strašnou sílu. A to je opravdu jenom pro ty profíky na ten hardcore trial nastavený. Takže já si to budu muset předělat na ten svůj styl jízdy. Magor style. Devotion, tam bydlím. Aha. Tak jedem. A já bych chtěl nějakou polní cestu za Zeskou najít. Budem držet rovnováhu, jo, zase. Budem trénovat. Ještě s bržděním. Tyvo, s bržděním to bude docela hardcore. Pojď zatoč. Zatoč. Ono tam jakoby není moc za co se chytit na té motorce. Těma kotníkama. To není jak na ostrým enduru. On to pěkně zcvakne té kolenama a tady dády a drží to jak hovado, ale... Ale na tomhle je strašně dobrý ten dvoutakt. Že vlastně vám to nebrzdí motorem a furt to ten den cuká. Tyjo, hele, lom. No a jako tam se ale dostanou úplně v pohodě, protože tady nemají plot. Ty vole, když oni mě zas deportujou z toho Zélandu za chvilku, když tady budu jezdit jak doma. No ale to víš, že bych tam vyjel, no. Jak prd. Safra. Ty, oni tam mají kamery, vole, na mě přijdou fízlové zas. Nemám značku, ještě mám kocovinu, protože jsem se včera ožral konečně. Po 3 měsících asi. Jsem jel za Martinem do kraje Ščereč. Tam má na baráku pár Čechů taky, tak jsme si dali panáčka. Konečně, ty jo, zase s někým aspoň pokecal. Vám říkám předělat trialku normálně. S tím nasekáte každý supermoto i v těch zatáčkách. Protože to je fakt jak dětský kolo.
Jak je to lehoučký, no tak si s tím jde dělat úplně cokoliv. To je bomba. Všude ploty prostě. Tady nemáte kam sjet, nenašel jsem ještě jedinou odbočku, kde by nebyl plot. No takovýhle cesty. Takovýhle cesty vedou vlastně od těch bran vždycky a dá se to projet. Já jenom musím zjistit, na který cesty můžu, jestli mě to někdo dovolí tam jakoby jet. A já si myslím, že by s tím nebyl problém. Ale tohle je výhoda, že tady s tím se dá prostě dělat kravinky na malém plácku někde, no. Člověk nepotřebuje žádný velký les a přesně proto jsem to koupil, no. Teďka jsem se tady chtěl jenom projet, abych si zvyknul na ní, abych si zvyknul na nové boty. Na helmu, taky si musím helmu vymačkat. Nějaký motorky tam jsou taky, tyjo. Hele, tamhle jezděj. Tyjo, tady. On tady bude jezdit asi hodně lidí. To mají děcka nějaký. No jo, no, když ono máš za barákem takovýhle stráně. Hello? KTMky tam mají. Pěkně to jde bokem. Já vůbec neřadím, no, protože prostě to je ten zásadní rozdíl mezi endurem a triálkou, že ona tu řadící páku má daleko, abyste si na ní nešlapali, když skáčete, no. No já jsem teďka koukal do map, že tamhle vlastně na té druhé straně je hodně čerchovaných stezek, což by měly být jakoby pěší, anebo takový ty cestičky maličkatý. Takže tam by teoreticky bylo možná daleko lepší ježdění. Muset jet podívat nějaký den. Jsem si přitvrdil ten podvozek a asi to bylo moc. Docela mi to dává rány. Možná si to dám míň. Hlavně vůbec nevím, kolik mám benzínu. To budu muset začít taky monitorovat trošku. Já vůbec nevím, jak dlouho vydrží ta nádrž. Ono sice tohle je větší nádrž, než je standard. Standard je asi 2,5 litru, tohle si myslím, že má o 2 litry víc. Ale kecal bych. Přesně nevím. Já jsem koukal na čas a to budu zatím počítat asi na čas, jak dlouho mi to vydrží. Třeba jestli to vydrží 2 hodiny nebo 3. Tak abych věděl. Když jedu jakoby po maloučký pasáže, tak si tam nechávám 3 nebo 4. Opravdu si nedokážu představit, na co bych tam měl tu 1, 2. Jo, to opravdu jenom ten trial, kdy potřebujete vyšvihnout motorku z místa si třeba nevím do metrový vejšky, tak OK, tam si dokážu představit, že na tu 2, ale vzhledem k mým zkušenostem, když dobře, tak to bude tak za rok. Takže já zase jdu v protisměru. Ale už je odliv. Pecka. Vidíte, jak ta voda slezla? Před 2-3 hodinama to už takhle nebylo. Tak super, tak se tam jdeme podívat na ten poloostrov tamhle. Teď to vezmeme doprava. Ale mně se tady strašně líbí, jak jsou tady ty Zélanděni usměvaví. Že vás nikdo nevyjebe. Tady furt potkávám takovou babču a jak jsem měl vlastně poprvé bez helmy si to jen tak zkusit. Tak ona na mě mávala, hnedka mě stavila a hnedka se mě ptala, tyjo, co to máš za motorku, to má dobrý zvuk. Jsem čekal, že po mně bude házet hůl a volat na mě fízly a ona úplně v pohodě. Je úplně něco jiného, no. Ale zas nechce to kolem nich jezdit rychle, no. Pěkně, v klidku, pomalu. Hello.
No, tady těch lidí je dneska dost, safra. Rybáři. Ty jo, to bych... Po mě za chvilku někdo hodí prut. Ne, ale... Nikoho to jakoby nezajímá, že tady jedu na motorce. U nás spousta těle těch rybářů i farmářů a všech těle těch lidí má vlastně motorku. Hello! Od malička, takže... Oni jako, jakoby jsou na to zvyklí, no. Hello! Všichni mávaj. Akorát mu to nesmím narvat do auta. Oj, oj, oj. Má nějaký Porschátko, nějaký chudák asi zase zelandský. Klasika. Tady se jezdí, no ty, ale tam jsou zrovna lidi, no. Ty vole, těch tady je. Oni jak udělali ten level 3, tak dnes všichni jsou venku. Všichni vylezli někam ven. To se jim asi nebude líbit, když tam budu lítat. Ty, já jsem si tam nechal 3. Bych to vyjel, ale tady musím opatrně, tady jsou docela srázy. Jo. Až někdy příště třeba. No tak to uděláme prostě manuálně, no. I to má jenom 70 kilo. Stoj, kam jedeš? Dolů. No, nějaký takovýhle triálky. Potřeba na trénink. My si to dáme zase po těch šutrech. Se pěkně to tělo vyklepe, rozhejbe se to. Nějaká bába. Tamhle. Tyjo, tady je vody furt dost, tady jsem posledně jezdil. Když to sleze ještě o tak o 2 metry, tak se tady dá pěkně blbnout po těch šutrech. Dneska se nejdem koupat, dneska ne. Dneska ne. Ty vole, už to málem bylo. Ono je strašně zajímavý, ty pneumatiky. To je docela, jakoby kdybyste sem vzali klasický enduro, tak na klasických drapákách vám to bude strašně klouzat. Ale tady ty triálkový, oni jsou na vodu ty jak dělaný. Ty vole, tak se hejbej! Jsem stuhlej, ty jo. Hele. No, otočku ještě asi. To ještě bude trvat ještě asi. Ale jinak je to tady hezky. To jo. Až se pořádně rozhejbem na té triálce, tak to půjde. No ale tam mám taky 3, si myslím, zařazenou. Je to cukám na 3 celou dobu. To jsou velký šutry. Jo, ty vole, jsem tam zůstal. Pěkně se s tím dá plbnout. Ne, že ne. Aj. Ruce z toho teda pěkně bolej. Kam pak šla ta bába? Tamhle je. Moře. A i to bys máky mohli vyskákat, no? Časem, no. Ty se zvedne moře a už se sem odsaď nedostanu. Můžu se přespat. Víš, že se dostanu všude? Sakra.
je masakr. Hop, hop. Hop, hop. Hopla, hopla. Tady to bude dobrý na trénování, tato zátoka. Do začátku. Je jsou pěkný šutry velký. Ty vole. To jde bokem. To jde bokem. Jako to je mrňavý, no to já vím, že bych to mohl zkusit vyskočit. Ale až tamhle, jo? Až tamhle. To je ono. To je Mončo, milá Mončo. Drž ho. Ty vole, tak. Tak je ono. Ty vole, ale mě potahala. To ostrý na tu dvojku. Tam dal dvojku. Ale povedlo se. Nespad sem. No to nebylo vysoký, no. Otočky. Otočka by šla. Jak to bylo? Přes zadní brzdu? Přes spojku zadní brzdu? Jo. A nebo takhle. Nejdu domů, dokud se nedám otočka. Takhle ne. To člověk musí vzít takovým tahem, jakoby. Ty vole. Skoro. Musíme se zapotit. Trénink dneska. Ty píčo, ty vole, mám backflip. Tak to nebude ono. To jsem tam toho dal moc. Toho plynu. Jedeš, slepice? Tady je tréninková zóna od seďka. To tady přebírám. Pod mý velení. Tak fízuj! Proběhla další výměna baterie. Jsme mohli dát tu otočku někdy. Moc brzo brzda. Ale to zkusím ještě na druhou moc. Ty vole, no něco takovýho. Ne. Já. Takhle ne. Takhle ne. Píči vole, že já to vždycky tak vyhodím. To bude dřina tohle. To jen tak nepůjde. To jen tak nepůjde. To bude dřina. Tak první den, no tak se dalo čekat, jo. Že to nebude. Úplně to pravý ořechový. Hej, hezky, první trial, nahoru, pojedeme na ten poloostrov teďka, už tam se nikdo nebude. Kam jsem to zase zajel? Tady to není jak u nás, no. Ale je to sranda, bojí mě to. Fakt jsem z toho jakoby mile překvapenej. Nikdy bych jakoby neřekl, že budu něco takového jezdit.
aspoň dolů. Nahoru to zatím nepůjde. Tady to asi na těch šutrech, no tady to nepůjde, tady mi to hrábne. To nepůjde, můžu se tamhle. Taky holky. A jo. Hello. Co je usměvová, ale hezka moc není, no. Nějaký další báby. Tyjo, tady toho je. Dneska. Kej pár. Hello. A nikdo nenadává, je to dobrý. Jsou hodný. Ale psům se to asi líbit nebude. Hello. To je dobrý, jak všichni prostě. Nikdo, nikomu to nevadí, to mě strašně překvapuje. Taková cestička tady nahoru. Hezká. Hopla. No! Tohle trošku by připomínalo to, co máme doma. Budu jezdit sem dělat. Dělat bugr, no. Tam jsou zase lidi nějaký. Pěkně po zádech. No teď tady nikdo není, to vypadá, no. Což je super. Takže nahoru, výjezdek. Tohle je prudkej docela. Ale nic, co by. Ty vole. Ono to je prudký, to bych měl problémy na 3 kilu. Musí tam něco menšího. Musím tady na tu cestičku, tady to půjde. Jsme nahoře. Kujva. No, jaký krásný trialový kameny tady máme. Pěkně po zadním. Hop, hop, hop. Jo, tak třeba někdy za 2 roky. Krásný. Krásný. Jsem jí odřel spodek. Teďka. Pěkně klopený. Jo, ale tady to vede dolů, tam to neprojedu. To je vyloženě. Já jsem tady to šel pěšky. To je vyloženě pěší a ono to je strašně prudký. Muset otočit. Nebo nebudem. Zkusíme to. Třeba jestli tam někde zůstanu. Já to vedu ještě dolů. A tak už jsem se otočil sem, tak tam nejedu. No, takovýhle pěkný pěší cestičky by tady byly. Do stání. To sjedem. A už nemůžu. Už jsem utáhnej dneska dost. A nádhera. A i ten zvuk to má super. By tam dole na mě nečekali fízlové, tyvo. Mám nějaký auto. Proč tam jezdí až dolů auto? To se mi nelíbí. Tyjo, to je prudký. Ale ta trialka to snáší daleko líp než ostránou. No. Ono to má níž řídítka. Samozřejmě to není tak lehký. A člověk s ní z toho dostane na zem konečně, takže
i na ty sjezdy jsou takový jednodušší, no, nebo jednodušší, no, je to možná těžší na tom jezdit, ale tváří se to tak jako jednoduše. To bude dobrý. Bych našel někde takovýhle upravený krásný hladký kopečky, to by se tam lítalo pěkně. Tady na Prze sem chodí hodně lidí, no to. Píčo. No, to jsou ty krávoviny, vole. To jsou ty píčoviny. Ty vole, si pustil plyn, vole, jau. No, to jsou boty zase, tohleto. No, tak, pěkně to začíná. První den, dvakrát na tlamu, to je teda skóre. Musím muset koupit víc chráničů. To je pitomec. Ach jo. Tamhle zastavím, dám si sváču. Já jsem se takhle pustil řidítek a nějak mě tam zavadila rukavice a takhle jsem si trošku potáhl za plyn, no a samozřejmě jsem se držel jednou rukou, že no, takže čuhu a dobrou. Ahoj, bylo nám potěšením, že jste využili našich služeb, svezení si a rozbili si hubu. Chudák holka. Věřím, že nespadla tolikrát jako se mnou za jediný den. A takhle to zase působí jak prostě horský kolo, když takhle jede dolů na neutrál. Je tam cítit takoby, no, ta setrvačnost, ta váha dole, ale jinak je to podobný. Jo. Tak to vidíte. No, zase na tlamě. A na Zélandu. Ještě dotankujem. No, musel jsem domů, protože jsem utrhnul držák na GoPro. Jak jsem ho měl na bradě, takže to nebude asi nejrozumnější řešení. Takový zajímavý kanistry tady mají. Vždycky v tom je tohleto čůro. Si to na to můžeš dát. Můžeš tam tankovat, no. Ty jo, zase prase to rozlil všude. Vydrželo to zhruba 2 hodiny, no. Což je docela pohoda. Takže jsem si dal GoPro teda na kšilt, zase jak to známe. Safrála, teda blbě vidím přes to GoPro. Projedeme tady přes golfové hřiště. Musím na to zase muset zvyknout, no. A jdu radši pryč. Mušle, ty vole, kloužou. Mušle, kloužou. Neřvi, ale jeď. Co docela? Dřina. Zadní brzda, plyn, spojka. No, čipno mi to. Pěkně, já jsem nečekal. A jsou výjezdíky. Tohle by šlo třeba. A dneska ne, dneska už jsem se válel dost. Budu muset objednat tu rozetu. Koupím dozadu tak minimálně o 4 zuby míň a pak si myslím, že se mě s tím líp bude učit jezdit. Protože takhle je to strašně ostrý, no. Tady bych taky mohl trénovat. Ty jo, a tady jo. Tady jsou moje šutry velký. Ale to zatím nebude na mě, no. Stromy tady jsou, trubky tady jsou. Tohle vypadá jakoby fajné tréninkové místo. Thank you.
Já si nedokážu představit, jak by to jelo, když byste tam dali normálně velký koleno. Protože u toho dvou taktu vám samozřejmě ten výkon dělá to koleno. A když tady byste dali normálně velký koleno, jak má třeba 3 kilo, by to muselo jít úplně strašně. Ono jak to má prostě 70 kilo, to i XCčko vlastně 3 kilo má nějakých 106 cuchý, že jo? Což je furt jakoby o 40 kilo víc. To je blázinec. No. Všechno ploty obehnaný a oni to staví prostě i tam nahoře, že jo, všude. To je v prdeli, to mě sere. Polní cesty a takovýhle věci to se samozřejmě mají, ale prostě koho baví lítat na polní cestě, že jo. Všechno musí někdo vlastnit, vole. Píči, vole. Prdím na to, jedu zpátky. No, zaparkujem si. Tady. No nic, s tímto krásným výhledem bych se s váma rozloučil. Z prvního trial vlogu. Stálo to za to. Dvakrát jsem šel na tlamu, nebo možná třikrát, tak už jsem to ani nepočítal. A vypadá to dobře, no. A myslím si, že když najdeme, dáme cestičky, budeme trénovat každý den, obden, tak, že to bude dobrý. Takže jestli se ti to video líbilo, určitě nezapomeň tam na odběr. A vidíme se u příštího videa, trial vlogu a nebo jiných, nebo ze stavby dodávky, nebo vlastně všechno, co já teďka mám vymyšlenýho a budu tady připravovat. Takže se mějte, uvidíme se u dalšího videa. Čavec!